Děkuji všem, kdo podporujete Ukrajinu v boji proti barbarské ruské agresi. Putin zatáhl Evropu do největšího konfliktu od druhé světové války. Rusové vraždí ženy i děti, likvidují školy, školky, nemocnice i kritickou infrastrukturu. A Ukrajinci tomu všemu již rok statečně vzdorují a potřebují naší pomoc, aby mohli zase dál normálně žít. Jsem hrdá, že jim Češi pomáhají a vážím si každého, kdo se do pomoci různou formou zapojil a dál zapojuje. Česko je navíc pravděpodobně první zemí, kde se lidé složili na tank, aby ho poslali proti Putinovi. Prosím, pomáhejme společně i dál. Jen tak může Ukrajina zvítězit a my se dočkáme vytouženého míru. Děkuji vám za vaši pomoc.